Pražský Karlův most střeží socha rytíře se schouleným lvem u nohou, známá jako Brunsvík. Podle pověsti jde o knížete, který hrdinými činy vydobil zemi erb dvouocasého lva. Je s ním spojeno proroctví o zázračném meči, který má sehrát zásadní roli v dobách, až bude národu nejhůř a z hory Blaník vyjede očekávané vojsko. Jde jen o pohádky, nebo lze z těchto příběhů vyčíst víc? A ukrývá snad zdivo mostu či vltavské dno pod ním nějaké tajemství? Vyprávění o Brunsvíkovi patří k našim nejoblíbenějším pověstem. Snad je tomu tak i proto, že se v nich objevuje motiv zvířecího pomocníka, lva. Postava rytíře se lvem funguje jako strážce Prahy. Prahu mezi viditelným a neviditelným světem, mezi hmotnou a duchovní realitou, mezi figurami skutečně žijících vědců i panovníků a bájnými postavami. Ale vyznačuje i dávné rozhraní Prah mezi různými částmi města. Socha Brunsvíka má na Karlově mostě celá výsadní vlastně postavení, protože na rozdíl od všech ostatních soch nestojí nahoře na mostě, ale na pilíři. A ono je to vlastně hraniční kámen mezi Starým městem a Malou stranou. Ten pilíř, na kterém Brunsvík stojí, stojí na samém kraji Kampy a to znamená, že vlastně celá řeka Vltava patří ke Starému městu. Řeka byla energií města, poháněla mlýny a hamry. Protože patřila Starému městu, byly jezy nakloněny k jeho břehům, aby se při nedostatku vody proud zbíhal především na mlýny staroměstské. Brunsvík se lvem u nohou je vlastně strážcem této vltavské architektury. Známá socha Brunsvíka z doby kolem roku 1500, jejíž originál se nachází v pražském lapidáriu, vznikla patrně jako postava takzvaného Rolanda. Rolandové to byly sochy, které byly symbolem městských práv. Brunsvíkova socha se ale od typu západoevropských Rolandů v mnohem liší. Především ji doprovází postava lva. Ale kde se vzal v českém prostředí lev? A jaké jsou dávné kořeny tohoto příběhu? Je to jediný motiv, který do českého kulturního prostředí středověkého přešel z díla velkého francouzského vypravěče 12. století Chrétiena de Troyes. Chrétien sepsal 5 románů o rytířích kruhového stolu krále Artuše a o hledání zázračné nádoby svatého grálu. Inspiroval se mýty, které se tradovaly v Bretani i na britských ostrovech. V románu o rytíři se slovansky znějícím, ale původem asi keltským jménem Ivén, se hrdina setkává se lvem, pomůže mu v boji s hadem a získá si jeho přátelství. Obsah románu je poměrně složitý. Ivén se dostal do sporu se svou chotí, protože dal slib, který nesplnil. Manželka mu vypověděla přízeň a on v zoufalství bloudí poli a lesy a snaží se smělými činy získat její náklonnost zpět. Jeho zoufalství je takové, že zešílí. Pak je vyléčen a znovu se může vydat na tuhletu rytířskou pouť, na tu pouť bludného rytíře, Chevalier Errant. A v rámci téhleté poutě narazí na dobrodružství, které představuje právě ta scéna se lvem a hadem. Česká artušovská legenda o Brunsvíkovi má hluboký duchovní podtext. Zajímavým sdělením Brunsvíkova příběhu pro český národ je v zásadě získání lva do našeho znaku. Lev byl ve středověké literatuře jedním ze symbolů Krista, což vycházelo z biblického označení spasitele jako lva z pokolení Judova. Had nebo drak je pak samozřejmě symbolem ďábla, onoho starého svůdce, hada z ráje a apokalyptického draka. Tak se vlastně hovoří o souboji mezi Kristem a mezi ďáblem. A v té brunsvíkovské legendě lev vítězí. Takže je tu jednoznačně patrné vítězství křesťanského egregoru, to znamená vlastně pro náš národ
je to záležitost většího vlivu křesťanství. Tyto symboly česká báje převzala. Celkově se však od francouzského románu liší. Její nejstarší zápis najdeme v textech známých jako Kroniky o Štilfrídovi a jeho synu Brunsvíkovi. Oba se týkají historie českého znaku. Štilfríd je dosti jednoduchý příběh o tom, jak český kníže tohoto jména si rozhodl vylepšit svůj erb, vstoupil tedy do šranku a porážel jednoho po druhém protivníky, které v tom turnaji potkal. Hrdina Štilfríd, známý i pod slovanským jménem Strojmír, bojuje o znamení plamenné orlice, která byla nejstarším znakem Přemyslovců a tím i českého státu. Byl to odkaz na starý Řím, kde býval symbolem boha Jupitera. A co je zajímavé, potažmo ruští carové se považovali za dědice Byzantské říše, tak také používají dvouhlavou orlici. A dvouhlavou orlici ostatně používali i císařové svaté říše římské, také vlastně jako římského dědictví. Plamená orlice byla atributem svatého Václava. Je na praporci, někdy také zdobí jeho štít. Podle legendy ji Václav skutečně užíval. Po Václavově smrti však jeho bratr Boleslav právo na tento erb ztratil. Až Štilfríd si prý vydobil hrdé znamení zpět. Brunsvíkovo vlastní dobrodružství začíná jeho rozhodnutím napodobit a překonat otcův vzor. Vydobít sobě a své zemi nový erb a s tím patrně i nová práva. Při loučení přijal Brunsvík od manželky prsten. Vyzval ji, aby na něj čekala 7 let. Neuvidí-li prsten do té doby, znamená to, že zahynul a více se nevrátí. Pak s družinou jezdců vyrazil na cestu konat rytířské činy. Příběh je literární oslavou nového znaku královského lva. Ale jaká historická skutečnost se za pohádkovou legendou skrývá? Podle kroniky Dalimilovi dostal znamení českého lva tehdy ještě kníže Vladislav II., který byl od roku 1158 potom králem, dostal ho za odměnu za dobytí Lombardie, zvláště pak Milána. Tam se Češi obzvlášť vyznamenali, protože řada šlechtických rodin získala své erby právě jako připomínku své statečnosti při dobývání tohoto města. Proto mnozí mají za reálný historický předobraz bájného Brunsvíka právě krále Vladislava I. Jiní spojují postavu Brunsvíka s králem Přemyslem Otakarem I. Zprvu, jak píše Dalimil, měl ten lev ve skoku pouze jeden ocas. Ale Dalimil pak píše, že ten druhý ocas se tam dostal v souvislosti s Přemyslem Otakarem I., který pomohl Otovi IV. V jedné z bitev a on mu pak prý polepšil tento erb. Brunsvíkův příběh tak koresponduje s osudy konkrétního panovníka. To jméno Brunsvík je buď z německého Brunsel, což poukazuje na Přemyslovce, nebo poukazuje na Braunschweig, místo spojené s německým šlechticem Jindřichem Lvem, o kterém se také tradovalo, že měl ochočenou šelmu. Líčení jeho osudu je však jiné než pověsti o Brunsvíkovi. Hrdina českého příběhu prý po dlouhém putování po souši zakoupil loď a zamířil na širé mořské pláně. V jedné sekvenci toho příběhu se ocitne Brunsvík na začarovaném ostrově, ostrově, který má zvláštní magnetismus, nepropouští žádnou loď, která tam připlula. Ostrov se jmenoval Zelator a jeho magnetismus způsobovala podivná Jantarová hora. Odplout z ostrova nebylo možné. Magnetická síla vždy přitáhla loď zpět. Moudrý rytíř jménem Balát však prozradil Brunsvíkovi, že by jej z ostrova mohl odnést pták Noh, který tam jednou za rok přilétá. Balát se tím sám pro sebe vzdal možnosti záchrany a obětoval svůj život za Brunsvíka. Nabývá tím rysů světce. To nezadržitelně připomíná jednu z centrálních figur králového příběhu, jednoho z rytířů krále Artuše, rytířů kruhového stolu, který se jmenoval Galád. Jméno i ušlechtilost Brunsvíkova rytíře Baláda se podobají Artušovskému Galádovi z románu O tajemném kalichu Kristovi krve, svatém králu. Mnozí rytíři se pokoušejí o to, aby se grál otevřel a umožnil jim mystické sjednocení s Bohem. Ukáže se však, že jediným vyvoleným je právě rytíř Galád.
jemu se Kristus zjeví ve své pravé podobě a ten Galát se na okamžik ocitne v pozici toho, kdo je v kontaktu s Bohem a je aspoň na ten okamžik držitelem veškerého vědění. Na Baládovu radu se dal Brunsvík zašít do zvířecí kůže a vynést na vrchol Jantarové hory. Tam ho skutečně spozoroval pták Noch a jako kořist jej odnesl z pustého ostrova pryč. Pták Noch, zvaný také Gryf, je bájná bytost s horní polovinou těla orlí a spodní lví. Vykládalo se to jako spojení ohně a vody. Ono to všechno vychází vlastně i z astrologické symboliky, protože lev jako takový je v zodiaku znamením ohně. A orel je analogií znamení štíra, kterému přináleží vodní živel. Takže spojení vody a ohně je právě v tom Gryfu samotném. A velké umění spojení vody a ohně, to chce mít právě ten Gryf. Gryf Brunsvíka nakonec vhodil do svého hnízda a letěl na další lov. Gryf je prostě zvíře, které je prostě spjato s tímto světem. Gryfové se objevují ve výzdobě katedrál, protože jsou to prostě bytosti, které byly považovány za reálné ve středověku. Hrdina se stoupil do údolí, kde se konečně setkal s lvem, pomohl mu v zápase a zpřátelil se s ním. Tento motiv se objevuje i v pověsti o Heřmanovi z Bubna. Ten prý v dalekých zemích lvovi pomohl v boji se dvěma tygry. Lev ho pak všude doprovázel. Heřman ho přivezl do Čech a později se nechal pohřbít s jeho kůží. Heřman z Bubna byl reálně žijící osobou. Zemřel roku 1602 a je pochován v kostele Nejsvětější Trojice v Horním Jelení. Co je překvapivé, že když docházelo k opravám nebo k restaurování tohoto náhrobku, tak byla hrobka otevřena a skutečně se našla srst a hříva toho lva mezi těmi ostatky Heřmana z Bubna. Orlice, vládkyně nebes, i lev, symbol pozemské vlády, vešly do heraldických znaků. Český lev je stříbrný, se zlatou korunou a zbrojí, ve skoku, v červeném poli. Jeho barvy, červená a stříbrná, zobrazovaná jako bílá, jsou v křesťanské mystice vnímány jako barvy Kristova hrobu a vzkříšení. Za nejvzácnější tintu, ale ona to vlastně není barva, oni jsou to samotná nebesa, perite uranos, je barva zlatá, protože Bůh je světlo. Mimořádný význam mají i v alchymistické symbolice, popisující fáze chemických postupů a jejich mystických analogií. Brunsvíkovská legenda v sobě nese jisté stopy starých okultních nauk, to znamená alchymie, a dají se tam najít i astrologické prvky. Alchymie je komplexní celostní systém zahrnující různé obory, chemii, ale také lékařství, filozofii a podobně. Bájná zvířata a bytosti, se kterými se rytíř setkává, mohou tedy reprezentovat konkrétní chemické látky. Například drak může znamenat rtuť a lev síru, dvě základní alchymické matérie. I tuto utajenou rovinu možná Brunsvíkův příběh obsahuje. Na své další cestě Brunsvík se lvem dorazí do města, kde žijí lidé se zvířecími tvářemi. Jejich král Olybrius má obličej vpředu i na temeni hlavy. Zvířecí tváře vyjadřují lidské charaktery a dvojí tvář znamená dvojjakost, přetvářku. Král Brunsvíkovi vypravuje o své dceři Africe, kterou unesl drak Bazilišek na ostrov Arábie. Rytíř se jí rozhodne vysvobodit a král mu za to slíbí pomoc k návratu do Čech, což však později nedodrží. Jména v příběhu mají také svůj význam. Princezna Afrika, unesená na ostrov Arábie, je jasnou alegorií muslimské expanze. Bazilišek znamená malý král, neoznačuje však malé zvíře, naopak. Má jít o dračího krále s nespočtem hlav. Drak byl jedním ze symbolů pohanského římského císaře. Na různých vyobrazeních s ním bojuje svatý Jiří, ale i jeho současnice a krajanka svatá Markéta. Zajímavostí je, že tuto světici dal popravit římský prefekt stejného jména jako král v Brunsvíkově příběhu, Olybrius. Brunsvíkovi v urputném boji s drakem pomáhá jeho lev. Symbolika lva může být spojena i s panou Marií.
Ostatně ve Starém zákoně se hovoří o trůnu Šalamounově. U jehož stupně stálo 12 lvů a Panna Maria je pak zobrazována na trůnu Šalamounově. Ona je totiž stolice moudrosti. V legendě jsou asi obsaženy i astrologické prvky, což je jasné z toho, že tam vystupuje rytíř spolu se lvem. To ostatně můžeme najít i v hvězdných mapách starých. Když se podíváte, tak souhvězdí Oriona je symbolizováno rytířem. V jehož blízkosti je lev. To je samostatné souhvězdí, které vlastně i na hvězdné obloze leží u nohou Oriona a je s ním spojováno. Může to naznačovat i dobu, kdy k legendárním událostem mělo dojít. Zvláštní roli hraje v pověsti o Brunsvíkovi také motiv divotvorného meče. Po záchraně princezny Brunsvík žádá krále o návrat do vlasti. Král Olybrius ale slib nedodrží a chce ho násilím donutit ke sňatku s Afrikou. Řízením osudu však Brunsvík objeví zázračný meč, který na povel srazí hlavy královým vojákům. Meč je v zásadě nástrojem nebo symbolem slova. A když se podíváme do Apokalypsy, kde vidíme prostě Krista, který má místo jazyka meč, jo, tak vlastně nám to ukazuje tu moc slova, nikoliv moc boje, ale boj vedený vlastně slovem. To je důležité, zejména když se místo války vyjednává o míru. Meč má dvojí ostří, proti vnějším nepřátelům i proti vnitřním temným silám, hříchům i posedlostem. Když se má meč vynořit z vod nevědomí, může jít právě o toto. Po odchodu z ostrova, stále doprovázen svým lvem, vyrazí Brunsvík k domovu. V Praze ale hrdinu čeká překvapení. Čas, kdy se měl vrátit, dávno uplynul a jeho manželka se má znovu provdat. Nápadníkem je exotický asyrský princ, který ji ke sňatku nutí násilím. Brunsvík se převlékne za poustevníka, pronikne na hrad a při hostině nenápadně vhodí do manželčina poháru prsten. Když ho kněžna najde, pochopí, že Brunsvík je na blízku. Druhý den, když se má konat svatba, promluví Brunsvík veřejně a vyzve prince na souboj. Dojde k zápasu. Zbabělý Asiřan však zavolá na Brunsvíka své stráže. Hrdinovi nezbyde, než použít zázračnou zbraň a nepřátelům padnou hlavy na zem. Pak nechá ozdobit město novým erbem a s milovanou manželkou šťastně vládne do konce svých dnů. Po jeho smrti umírá i věrný lev. Ještě předtím ovšem stárnoucí kníže pečlivě ukryje divotvorný meč. Jako dědictví budoucím. Tím je i samotný Brunsvíkův příběh o věrnosti vyjádřené prstenem, o přátelství lva a službě zemi. Meče hrají významnou roli v příbězích krále Artuše. Jako malý chlapec Artuš vytáhne meč, zaklesnutý v kameni, který dospělí vytáhnout nedokázali. Je to znamení, že je vyvoleným králem. Inspirací tu mohl být příběh toskánského rytíře a poustevníka svatého Galgána. Když se rozhodl opustit světský život, zabodl prý meč do kamene jako znamení kříže. V klášteře Monte Galgano se ukazuje dodnes. Jde o meč z 12. století. Rentgenové snímky ukazují, že čepel je vnořena hluboko do kamenného masivu. Jak k tomu mohlo dojít, není technicky zcela vysvětleno. Ještě známější než meč v kameni je ale zázračný Excalibur. Ten prý králi Artuši půjčila jezerní víla. V českém příběhu se spojují motivy obou artušovských mečů. Brunsvík meč nalezne na kamenném stole, má divotvornou moc a nakonec končí ve vodě nebo v její těsné blízkosti. On prý ten meč vzal a buď ho hodil do řeky, to je jedna z variant. Druhá varianta zní, že byl zazděn do pilíře Karlova mostu a objeví se, až tedy bude Čechám nejhůře. Ale zajímavé je, že ten příběh koresponduje s příběhem skutečného panovníka. Král Přemysl Otakar II. Roku 1260 po návratu z vítězné bitvy u Kresenbrunu vhodil svůj meč do Vltavy jako radostné gesto vítězného ukončení války. Podle pověsti ho prý odtud jednou vynese štika a odevzdá ho tomu, kdo bude novým králem.
Ve skotské legendě o svatém Mungovi, patronovi Glasgow, se také vyskytuje štika, která mu ale přinese ztracený prsten. Zajímavé je, že otcem tohoto skotského světce měl být bájný rytíř Selvem z artušovských románů 12. století, Iven. Jaký je vlastně prapůvod celého vyprávění? To v zásadě původně folklorní příběh, který si už vyprávěli ti keltští harfiníci, kteří také měli svůj repertoár. Motiv je známý z keltských skladeb zvaných Mabinogi, kde vystupuje hrdina Olwain. Což je právě walesské jméno toho kretinova Ivéna. Česká historie zná postavu slovanského poustevníka svatého Ivana z 9. století. Ivan byl ve franských pramenech označován jako Ivén, nebo dokonce keltsky Olwain. A měl bratra Štilfrída, což je v literárním příběhu u rytíři Selvem jméno Brunsvíkova otce. Když se Ivan, možný Brunsvíkův strýc, stal poustevníkem, usadil se v jeskyni u dnešní obce svatý Jan pod Skalou na Berounsku. Obec je nazvána podle něho, protože Ivan je variantou jména Jan. Podle legendy ovšem musel poustevník nejprve z jeskyně vyhnat démona, jenž ho děsil v podobě lva. Nemohl osud svatého Ivana se skroceným lvem, démonem, ovlivnit starý keltský příběh, tradovaný možná již od 4. století a ve 12. století převedený do fenomenálních artušovských legend? Nebo alespoň jeho zpracování v Čechách v legendě o Brunsvíkovi ze 14. století? Kdo byl ale Brunsvík doopravdy? Má rysy více historických osob. Je postavou legendární, vzorem bojovníka čistého srdce. Vyprávění o něm je utkáno z mnoha motivů, mezi kterými se obtížně hledá původní zdroj. Podobně je tomu se související dávnou bájí o spícím vojsku v hoře Blaník. Jak hluboké jsou kořeny této tradice? Indoevropská mytologie sice nezná motiv vojska v hoře, ale za to zná také obraz nebeského vojska, a to jsou bytosti zvané Fravaši, což jsou duše spravedlivých zemřelých, kteří, když nastane na zemi nějaká bitva, tak se shromažďují v nebesích nad tou stranou, která bojuje za správnou věc a napomáhají jejímu vítězství. Blanické vojsko bylo takovým nebeským vojskem a proto se v českých bájích stal jeho vůdcem svatý Václav a očekávaný zásah rytířů v době, až bude nejhůře, splynul s biblickou představou poslední bitvy všech bitev mezi Kristem a Antikristem. V tomto pojetí se tradice dostala i do opisovaných a později tiskem šířených proroctví, která byla připisována biblické královně ze Sáby. Tehdy také došlo k propojení blanické pověsti s legendou o zázračném meči. A podle legendy, až bude v Čechách nejhůř, tak se otevře hora Blaník, vyjedou rytíři vedení svatým Václavem a při přechodu Karlova mostu zakopne světců v Bělouš o kámen a vykopne se ten meč na světlo boží. Václav se ho chopí a praví všem nepřátelům země české hlavy dolů. Tak se setnou hlavy všem nepřátelům českého národa. Tím bude konec všech útrap a zbytky spravedlivých se budou těšit z vítězství. Kde se onen divotvorný meč nachází? Roku 1890 byl při opravách mostu skutečně objeven v jeho dlažbě zazděný historický meč. Jde však o zbraň mladší, než je stavba Karlova mostu. Další, tentokrát zdobený ceremoniální meč, byl vyzdvižen ze dna Vltavy v lednu 2007. Události jeho nálezu byly pozoruhodné. Došlo tehdy k vandalskému útoku na sochu ukřižovaného na Karlově mostě. Byl stržen hebrejský nápis, který kříž zdobil, a pozlacená písmena byla vhozena do Vltavy. Právě při pátrání po nich našli policejní potápěči na vltavském dně ztracený meč. Poškozený a dnes opět rekonstruovaný nápis na kříži zní Svatý, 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 Hospodin zástupů. A identifikuje Ježíše z Nazareta jako ukřižovaného a zmrtvých vstalého Boha Spasitele. Motiv vítězného zmrtvých vstání je i poselstvím báje o Brunsvíkovi a dávných českých erbů. Bílý lev v červeném štítě je znakem majestátní vlády zmrtvých vstalého. A orlice s plameny na křídlech připomíná středověkou pověst
že si orel nechává spálit peří, aby mu mohlo narůst nové. Znamení obnovené vitality, která se jako bájný pták Fénix rodí z popela. Symbol probuzení národa z nicoty k novému životu. Když se Brunsvík vydával na své cesty, činil tak podle středověkých pramenů pro větší čest a slávu svatého Václava a českého jazyka. Příběh o něm je podvědomým, podprahovým poselstvím o naší národní identitě a naší řeči. To je naše zbraň. Náš meč, náš ochočený bílý lev, kterého bychom poznali mezi tisíci jiných. Ten jediný. Ten náš. Další stovky oblíbených pořadů sledujte na iPrima.cz. Je na co se dívat.